Pohodě no, hele, stejně úplně pohodě. Ty děti nemají zábrany zatím moc, jako. No prostě no. Já to pohodě miluji. Jo, tak první. Martin, skvěle se hlásal. Bílá. Bílá. Ty máš taky říkat, že jsi povídal. Gábi, říkej tvé bezprostřední zážitky. Strašný, no, třeba se vypadnu, ale pak jsme vláli a dobrý. Byla málo. Ještě je proč máš pomůžky do lozy. Tam bylo mokro. Ne, vás málo na to. Janička. No v pohodě. Kdo chce jít ještě jednou? Kdo chce jít ještě jednou teda? Kdo chce jít ještě jednou? To bylo málo. Tak Jani, říkej. Jani, tak říkej, jaký to bylo. Jako, to se mě podívala.